Pane Odvárko, jste tady? Jste. Posledně jsem se neptal, všim jste si? Všim, jo. A mě zajímalo, co to s váma udělá, když se nezeptám. Co to s váma, jak jste se cítil? Trošku v nervech. Já jsem si říkal, je čas, abyste se taky trošku vrátil sám k sobě, že můžou být někdy, se nezeptám. A taky jsem debilní, takže na to zapomenu někdy, to se stane. A koukám, vedle vás je Pepíček Vašák, náš oblíbený řezník tady, že jo? No to je krásný, tak pánové vedle sebe, tak vás vítám obzvlášť. Tak prosím vás, tohle je loď, která budí ohromný vzrušení, když ji někde vidíte, všichni jsou přesvědčeni, že se potápí, no tak já bych si to myslel taky. Podívejte, jak to vypadá. Nějaký debílek si udělal takhle loď. Takhle na tom jezdí, no tak to by mě i bavilo trošku, protože už vidím ty lidi na břehu, jak šílej. No, antikapitalistická kavárna musí po roce zavřít, nedokázala si na sebe vydělat. No, asi byli dobráci a dávali kávu podle toho, jak kdo chtěl. To se nedá dělat dlouho. V sobotu bude druhý ročník pochodu z Kozičína do Pičína, což je dobře. Přeju šťastnou cestu. Facebook smazal příspěvek, Ježíš zemřel, abychom mohli žít. Přišlo nenávistný projev. To je základ Bible. Pane jo, tak to by bylo všechno.